Dobrý den, já jsem Šadrán a vítejte u Krademe Pokémony v zápasech. Alias Rocket Wars, oh yeah. Kde ukrademe zase nějaký lidi a doufujeme, že za to dostaneme dobrou reputaci. Mimochodem, jak jsem na tom? 33 u Aqua. Oh yeah. Tak, já bych docela chtěl zkusit nějaký nový tým a ještě jsem teda našel Flare, takže se k němu přidám a uvidím, jaký tam aspoň výběr Pokémonů, jaký jsou tam možnosti a potom zkusíme ukrás víc těch lepších Pokémonů. Haha. Oh můj bože, to není možný. To je divoký Infernape. Ne, to je jenom nějaký Deehan. OK. To je v pořádku. Už to začíná. Všichni hyperaktivně poskakují okolo. Pojďme si pro ten nejlepší, nejrychlejší tým s nejlepšíma útokama. Oh yeah. OK. Tak to ládu sem. Lucario Gyarados, Meganium. Já si vezmu Gyarados před Lucariem, protože se mi zdá solidně dobrý. Pokud soupeř nemá, Ursaringa bych docela vyzkoušel. Pokud nemá soupeř nějaký elektrického Pokémona, tak Gyarados bude úplně úžasný. OK, Jolteon je lepší než ten zbytek. Celkem zajímavý Pokémon je ty Uflair. Oh, Arcanine nebo Seeking, vodního Pokémona už mám, takže Arcanine je jasná volba. A Gengar, lepší než zbytek. Oh yeah, to vypadá celkem zajímavý tým. Docela neobvyklý možnosti. Takovýhle pokoně jsem teda u ostatních týmů nějak moc nezažil. Oh yeah. Oh yeah. Ice Fang, Hydropumpa. Dragon Dance, ještě k tomu. Posílí útok a speed. Wow. OK. Speciální útok nahoru, takže to Hydropumpa. A je pořád slabá, OK. Takže Ice Fang je to nejlepší, co tady mám. Dokonce lepší než Blizzard, bych si to tak tipnul. Já určitě. OK, další útočník, tvrdý útočník. Trochu pomalejší. A Ursaring má Slash. Vlastně nevím, jestli nejsi útok, ale má ještě jako variaci. Faint Attack, Rock Tomb, Rock Smash. Takže ten Slash bude nejsilnější. Po případě temný útok proti nějakým duchům. To by šlo, popřípadně nějaký lítací pokémon, jak můžeme zaházet čutrama. Takže to je dobrý. OK, výborně Jolteon, speciální útok nahoru, to je nejrychlejší pokémon, co mám. Charge Beam, OK, super. Last Resort, to je když můžu, tohle můžu použít jenom když mám všechny ostatní útoky už použitý. Což asi dělat nebudu, protože Attract Attack není zase tak dobrý, takže tady ten Jolteon v podstatě má jenom Charge Beam. Ale aspoň čeho má. Oh je, yeah, další dobrý Pokémon, speed nahoru. Útok celkem solidní, speciální útok solidní. Overheat, Fire Fang, Extreme Speed, solidní. Dosti dobrý, Arcanine, OK. A poslední, Shadow Ball, výborně Energy Ball, Dark Puss, Gengar. Speed dolů, což je škoda, Defense nahoru, což je celkem dobrý. OK. Kdo je nejhorší? Popravdě já začnu s tím Jolteonem. Šoupni se dopředu. Tak. Já bych to asi viděl tak, že nějak tady nebudu okounět. A zaběhneme rovnou takhle doprostřed, uvidíme, kdo nás tam potká a podle toho s ním zápasíme. To bude asi takový nejjednodušší. A King's Creeper, už vidím. A někdo zprava. OK, Connor. Oh yeah, Connor boy. Tak jo. Tak, Charge Beam proti Aerodactyloje. Ukaž se Aerodactyle. Uj, je Jolteon nejrychlejší. Ale on má Bulldoze, OK. Tak, a můj Gyarados lítá. Jo, vážně, Gyarados lítá. Kdo by to byl řekl? OK, Giga Impact, fajn, já mám Ice Fang. Takže máme Aerodactyla ze hry. Přijde Dragonite. Já myslím, že viděl ten Ice Fang, co jsem měl. Nebo on má možná nějaký elektrický útok. Ale Ice Fang zasahuje první, Dragon Rush, OK. Což znamená, že Gyarados je rychlejší, takže tahle rána je 20 ku 1 garantovaná. Jo. To vyšlo celkem dobře. OK. Se dokonce docela risknu tu hydropumpu, když je ten Gyarados tak rychlej, ale Quick Attack to zajistí, OK. Ursaring? Asi? Gengar? Arcanine, jo, to je mučo. A Fire Fang, jo, řekl bych, že byl asi nejlepší. Přijde na to,
Co má Blaziken za útoky? Blaze Kick, jo. Vypadalo to, že Arkane to pohltí, jo. Možná, že má tu speciál. Věřvem ho, nebudem se s ním bavit. Chvíkě, tak říkáš čau, OK. No je lepší, tak jo. Perfect. Chandelier ale taky může mít Flash Fire. Jo, Chandelier má Flash Fire. A hodil na mě Hex. Jo, vyřvem ho taky, vyřvem ho, nebudem se s ním bavit, hoď sem něco lepšího. Yep, to je mnohem lepší, ok, Extreme Speed. Já bych normálně asi byl pomalejší než ten Aerodactyl, že to do něj napálím. A nechám se trefit Enchant Power a můžeme tam hodit nějakého slušného zabijáka. Ursa Ring. A Slash, Rock Smash, Faint Attack, Rock Tomb. Yep, to je ono. Earthquake. Huj, Rock Tomb, tyjo, to zajistil. Jednou ranou. Ho. Ursa Ring si nebere servítky. Pojď, slešni ho. Wow, vydržel Flamethrower. Slash za půlku života. OK, je celkem solidní. Ale tohle už asi nevydrží. Celkem dobrý tým, tyjo. Connor 6666, tyjo. A já myslím, že má rychlejšího Pokémona. Akorát otázka je, na co čeká. A? Flamethrower, OK. A teď mu to padlo. To je škoda. By mě ubralo do Pokémony. OK, tak jo. Se restnem. Kuchyň. Spokojte, si člověk vaří. A? Otvírací dveře tady vaří. OK, tak jo. Tak, to se moc nepovedlo, takže teď asi bude trochu horší najít někoho, kdo má 5 Pokémonů, takže já se tady spíš podívám na hitlist. Zkusím vytipovat nějaký lidi, co mají 4 Pokémony, popřípadně někdo, kdo ještě není v zápasu. Zkusím se vyhnout Trajkvaze a mělo by to snad být v pohodě. Aha, tady někoho máme. Fire Spirit, to je. Pojď zápasit. Tak jo. Charge Beam. Jo. Jasná volba. OK. Super, Close Combat, ještě se zraní, tohle mu nedělá ještě trochu víc damage. Jestli mě to zvedlo speciální tuk, tak je možný, že to celkem rozseká. Krasla ho to taky dá, OK. Krasla nerezistuje. Jo jo. Stane Charge Beamem. OK, to celkem zabralo, tak teď můžeme celkem sundat Firefangem, nejspíš, byl asi nejlepší. Jo, flinch, paráda, je to nejlepší. Firefang totiž má šanci na popálení a potom šanci na flinch. OK, tady můžeme to zaoverheatovat. Asi jo, já myslím, že je rychlejší, že mě stejně trefí první Enchant Power. Že když ho overheatnu, tak je skoro na jednom životu a můžu dát Extreme Speed a dorazit ho. Čistá práce, Arcanine, tyjo. OK, a Firefang, to je fyzický útok, takže byl znufanovaný, protože máš Flash Fire, OK. Extreme Speed, OK. Ještě mu narvu nějaký damage Extreme Speedem, aby neřek, tak a dáme. Ursa Ring celkem dobře blokoval ty ohnivý útoky, ale Gyarados má hydropumpu, takže to spíš riskuji s tou hydropumpou a vyšlo to. Dobrý, OK, Krobat to můžeme Ice Fangnout. Tamhle je Rayquaza, tý se radši vyhýbat. Dobrý. Krobat je rychlejší, takže bude mít ještě ránu Air Cutterem, ale Ice Fang druhý to zajišťuje. OK, Hydropumpa. Proti Close Combatu by Gyarados měl být dost dobrý. Proti roundu taky a Hydropumpa to zajišťuje. GG. Šlo pěkně, teď ukradneme 2 Pokémony. Flareon a Krobat. OK. A který z nich je lepší? Krobat má Wing Attack je lepší, ne. Air Cutter je lepší než Wing Attack, protože má větší šanci na kritik. OK, rychlý Pokémon. A ten Flareon. Flash Fire, Overheat, Last Resort, Sleep Talk. Snížená rychlost, OK. Bereme Krobata. A jdeme najít nějaký další cíl. A Fire Spirit, jo, necháme ho. asi ví, proč utíká. Trefíme spíš tady King Creepera. Oh je. Yeah. Ani neví, odkud to přišlo.
Paráda. Drapion rezistuje, já myslím, že jedovej temnej, takže ne rezistuje, že bych si dovolil tu ní narovat. Vedle. Vážně? Tam je jenom 5% šance na to, že mistnu. OK. Poison jump. A ocelovýho pokémona nemám, ale mám Gengara, ten je dobrý. Charge beam. Ještě ten kousek toho damage tam dáme. Tak, teď si můžu vybrat třeba Ursaringa. Má solidní útok, takže slashnem. OK, poison jump neotrávil, dobrý. Slash to nezařídil, to mě celkem překvapilo. To měl být dost solidní útok, to je stop move, takže 105, ten základní damage. No, každopádně ho slashneme Kindru, dive, OK. Dobrý. Takže bych mohl vinit do Gyaradosa asi. Asi to nemá nějakou větší cenu zachraňovat pomalý Ursaringa, takže ho necháme umřít, tak. Nikdo nemá elektrický útok, hodíme tam. Počkat. Kingdra není slabá proti elektrickým útoku. Takže dobrý, takže Gyarados může i svengovat. Attract, vážně. Ty, cože, dobrý. Já už myslím, že jsem zamiloval, ale narval to není dobrý. Hydropumpa nic moc, Ice Fang slabší trochu. Možná, že ten atrak mě měl snížit útok, kritický dive celkem udělal dobrý damage, ale je pryč, OK, tady riskrem, neriskrem, Ice Fang myslím, že pořád je super efektivní. A pokud by se trefil, vážně, to je po druhý, ty. Tak jo, hydropumpa, wow, dobře, GG. OK, tak jo, málo Pokémonů, víc Pokémon pro mě. Tak, a já jsem promoutnul na Granta. Jo, já jsem promoutnul na Granta, super. A máme tu Kingdru. Poison Jab, Fairfang, attack nahoru a pořád myslím, že to je celkem slavý. Počkat. Ta defense celkem solidní. To je lepší než ten Jolton, co mám. A Hydro Pumpa, Bubble Beam, Dive, je asi to nejlepší. Jo? Popravdě jo, OK. Otázka, jestli ho chci místo Krobata. Kingdru. Kingdra rezistuje oheň, potřebuje, máme něco slabého proti ohni? Popravdě ne. Travní útoky, elektrické útoky, nic jiného nerezistuje. Ne, vypadá to, že vodu možná. Ale proti vodě mám teoreticky Gyarados. Sniper má, že? OK. OK, nechám tady, když tak bude první v týmu. Ale s tím bychom mohli zajít a zkusit někoho. Co ten Ursaring? Nechci vyhodit nahoru Ursaringa, to bych mohl, že jo. Ten se nějak nepředved. Byl lepší. Slabost proti elektřině tam není, takže já myslím, že dobrý. Takže to zkusím takhle. A Trajkvazot, jo. Vždycky na středu, vždycky čeká na nějaký cíl. OK. Moc se mi do ní nechce. A vedle. Koho jsem to trefil? Trajko. A sakra. To moc nevyšlo. OK, tak jo. Tak to zkusíme. A kdybych, jo, kdybych si nechal toho svýho Jolteona. No nevadí. Fasejt. Tyjo, ta byla slabá. Poison jab. Pojďme, otravme ho. Otravme ho. A to moc nezabírá. Pojďme. Drapione. Pořádně mu to nadžabuj. Tím poisonem. Ten na to, že Drapion je takový nemoc silný Pokémon, tak se ho celkem dává. Jeden se. To bylo dobrý, OK. Arcanine, Extreme Speed. Je celkem zajištěný. OK. Jeden ze hry. Pět Pokémonů zbývá. Flygon. Já mám Gyaradose, který lítá, takže se vyhne zimnímu útoku, kdyby náhodou přišel. Tohle je Dragon Glove, ale já mám Ice Fang. Gyarados celkem rychlej, rychlejší než Dragonite, takže by mohl být rychlejší než tady. OK. To risknu, budeme hydropumpovat, protože Metagross není, nerezistuje hydropumpu. Ale ukázal mě psychický útok. Drapiona už nemám. Je hydropumpa. Jo, to moc neudělal. Wow, on mě nedorazil. OK, hydropumpa. Předtím dával psychik, teď dal psychik šok. Se asi uklikla, nebo něco. OK, Fairfang.
Dobrý, Metagross ze hry. A přichází opět Flygon. Já ho věřvu. Já ho normálně na ferovku věřvu. A overheatne to, co přijde, což je Porygon Z. Jo, to bylo celkem solidní a Firefang, protože jsem rychlejší. A dobrý, Porygon Z ze hry, ok. A Extreme Speed, tady děláme aspoň minimální damage. Tak a přijde čas na Kingdru, která divuje. Takže snad zajistí Flygona. Dragon Claw, super efektivní, wow, ten je nějaký rychlej. Přichází Dragon Claw, to já neresistu, takže dive. OK. Gengar, Crobat. Gengar. A Shadow Ball. Jo, ten to nejsilnější, co mám. Ty krás, Flygon rychlejší než Gengar, ten musí být. No vlastně ten Gengar má speedu. Pravda. A Dark Pulse. Jo, Noctowl je normální, lítací, co takovýho, flinchnul, dostane další ránu. Woo, double flinch. Oh yeah, Dark Pulse, pova. Dobře, on, dobře. OK, tam je šance, flinch, triple flinch. Wow, Gengar flinch master, tyjo. A máme hned titul dílu. Bullshit flinches. sorry. OK, tak jo, Gengar zajistil tyho výhru. Oh yes. Super, tak to bychom měli celkem pár nových Pokémonů. Extra Sensory, Psychic Takedown, speciál útok nahoru. Wow, Modest, ty krásu. Jak je rychlej, 86. Nějaký defense a special defense. To je docela dobrý Noctowl. Ale bychom mohli dát místo Drapiona zatím, než se podíval na ostatní Pokémony. A Real Ace, Wing Attack, Swagger, Retaliate, Speed dolů. Pořád myslím, že Crobat bude lepší. Jo, Crobat bude určitě lepší. A jinak ten Gyarados není můj, ten Gyarados jsem ukrát. Hyper Beam, Bite, Speed nahoru. To mi možná stalo zauváženo, 108 Speed je už celkem dost. A že bych ho vyhodil místo Kingdry. Kingdra 90. Kingdra má dobrý staty. Gyarados má dobrý útoky a dobrý staty. Nechce se mi mít čtyři Pokémony v týmu, co jsou slabý proti elektřině. Možná, že bych měl uvážit, že si nechám toho Drapiona. jo. Protože Crobat je slabý proti elektřině, Gyarados je slabý proti elektřině a nemám žádného zemího. Jo, takhle to bude lepší. A ještě by bylo lepší možná začínat s tou Kingdrou. Jo, tak jo. Tak teď už se cítím, jsem porazil asi toho nejlepšího hráče, co tady je. Tak se podíváme na hitlist. A najdeme si, že neperou se náhodou mezi sebou. Trajkovat za Aldenham? Ne. Vypadá to, že ne. Že se nikdo ne... Aha, oni teď se začali rvát, jo. OK, tak jo. Tak to znamená, že asi do minuty 30 nějak neskončí, že? To znamená pro mě, že asi můžu prohlížet zatím Pokémony. A přemýšlet, co by bylo lepší vyhodit, co by bylo dobrý tam nechat. Tady ty dva Pokémony, tady ty tři Pokémony nejsou nějak extra dobrý pro mě. Buď nemají dobrý útoky, nebo nejsou dostatečně rychlí, nebo mají špatnou naturu. A potom je tam Johto, no, ten je taky špatný, takže otázka je, jestli chci druhého Gyaradose, který nemá vodní útok, má Intimidate. Má Speed nahoru, což je hodně dobrý. Takže by to znamenalo, že hraju Facade, Bite a Hyper Beam. A nahrazuju tím Poison Jab, Firefang, Venom Shock. A je to celkem Defender, taky docela rychlej. A já si nechám tady toho adamantovýho Drapiona radši. Jo. OK, já už jsem tady, teď akorát počkat na to, kdo vyhraje z těch dvou zbývajících. Aha, vypadá to, že už se rozhodla, oh yeah.
Už tu máme vítěze. Začínáš s Archupsem? OK. Víš, myslíš? Já mám Kingdru, která má hydropumpu, ale hlavně dive, který je silnější. Nebo aspoň má lepší zásah. Jop, to vypadá, že Archupse rozsekáme úplně v pohodě. Jet power, nedělá vůbec skoro nic, dive zabíjí krásně, Flygon. To je ten Flygon, který je rychlejší, ale pořád bych do něj radši divenul, než risknul hydropumpu. Dragon Breath, to mě paralyzovalo. OK. Znamená, že Kingdra je ze hry, ale já mám ještě jednoho countera a takovýhle draky. A to je Gyarados s Ice Fangem. Tak. OK, Dragon Breath schytal, ale paralyzovaný není naštěstí. Že to je v pohodě. Flygon je ze hry. Přichází Dragonite, taky dostane Ice Fangem úplně bez respektu. 14 efektivita. Hoje. Oh yeah. No, po ně Dragon Tail. Aha, ok. No, každopádně je to pro mě dobře, protože máme Extreme Speed, což zabíjí Dragonite. A já mám pořád Extreme Speed. Radši tu Salamanci trochu namlátím. Ok, Dragon Tail. V tom případě Air Cutter bude asi lepší. Yep. Headbutt, OK. Už bych tam na ně házal pokevoli. To asi moc nevyšlo. My krademe úplně bez respektu, my krademe rovnou v pokevách, nemusíme na to házet žádný pokevoli. A Air Cutter to zajišťuje, super. Yep. Ta zvýšená šance na kritiky je lepší. Return, Air Cutter, vyníjit Pokémona, nechat umřít. Yep. Bulldoze, jasně. Lítací Pokémon, jestli nemáš nic jiného. Jo, self-destruct, já jsem si to myslel, že třeba nemusí mít žádný takovýhle útok. OK. Tak jo, poslední Air Cutter, doufím, že kritický není, nevadí. Hammer Arm taky skoro nic nedělá. Už vím, kdo půjde proti Metagrossovi, když vidím tu Hammer Arm. Rock Tomb, OK, Gengar to je, samozřejmě. Takže má Dark Pulse. Myslím, že železo rezistuje duchy, takže... to bolelo. A naštěstí mám ještě Drapiona. A ten má Firefang. Yep. On má Hammer Arm, ale já jsem rychlejší. Hammer Arm mě nedává ani za půlku životu, takže to je plně bez respektu. A je to vyhraný. GG, OK, pěkný, tak jo, konečně si můžu rozloučit taky v okamžiku, kdy vidím sám sebe, takže děkuji, že jste se podívali na tento epizodu, vyhráli jsme, flair do toho a naschledanou.